Máme tady další partnerský klub a to je Sport Fotbal Ligy a tím je SC Severohorní Počenice. Co kluci, kolik si myslíte, že získáte bodů dneska? Krásných 1000. Krásný 1000, OK, to je hodně sebevědomí, OK, to zjistíme za chvilku, jdeme na to. Jdeme! Takže borci, já půjdu sem, protože levou to absolutně neumím. Kučera, ty napravo, ty máš power shoty, ty vole. A já půjdu na krásný zlatý střed. Okay, tak jeden borci. Pojďte. Tak pojď, kámo, já jsem pod tlakem proti staršímu žákovi. To je doprostřed. Díky bohu, na rozcvičení. Ježiš. A trefujete bránu, to je dobrý, kluci. To bude krásná 0, ty vole. Pojďme druhý kolo. Ježiši. Škoda, kámo, tam bych nešel, to byl gol. To jsi udělal pro content, ne? Už měl nějaký tým 0. Ne. Tak by byl první. První disciplína klukům moc nevyšla, takže kluci teď si musíte ukázat na malé branečky, na přihrávky. Se na vás zvědavý, pojďte si poradit, kdo bude kam střílet a jdeme na to. Pojďte. Hoši, sice tohle se nám moc nepovedlo, ale pojď to zvednout a domů s prázdnou prostě neodjedem. Pojď! Jo, pojďme. A pojď, kámo, nemůžete odejít s nulou. Ale to je dobrý. Ježiš. Kámo, jak se stočila, škoda, to bylo nadějný. Kluci, tohle je vaše největší šance, pak už budou jenom těžší věci. Ale to je dobrý. Suverénní, OK, první stovečka, kámo, hezky. Konečně. Dobře, když dáš, kámo, tak dorovnáte nejhorší tým. Ale to bylo docela blízko, kámo. Po druhém kole mají kluci krásných 100 bodů a jdeme na poslední disciplínu, borci, to je dřevínko, zase si musíte poradit, každý bude kopat z jiný vzdálenosti a hlavně ten, co bude nejdál, tak to bude za nejvíc bodů, jo, takže fakt máte ještě o co hrát, pojďme se radit. Jdeme na to, pojďme přeci vidět nějaký hype, kluci, trošku, pojďte nahoru, přeci chcete vyhrát, ne? Tak pojď. To byly milimetry, bohužel VAR na to není potřeba. Hele, ještě trefí naše reklamu, to je drzost normálně. Kámo, když Dčko, máte kluci 100 bodů, když dáš, máte 4 kila a potom budete na druhém místě v tu chvíli, takže... Pepe, uhraj nám druhý. Jestli tě bude zastat pod tlak, ale tvoji spoluhráči na tebe spolehají. Cože? Hoši, máme tady dřevno za 300 bodů, takže kluci končí se 4 kilama, ty kráso, tak to je dobrý comeback. Máme tady konec challenge, kluci nakonec získali 400 bodů, takže se posouváte na druhé místo, borci, gratuluju. A vy napište do komentářů, jaký tým byste chtěli vidět příště.